Ve třídě 3B byla jedna lavice, kam si nikdo nesedal. Úplně vzadu, u okna. Učitelé o ní nikdy nemluvili, spolužáci se jí vyhýbali. Když se někdo zeptal proč, dostal vždy stejnou odpověď. Prostě tam nesedej. Adam byl nový, o pravidlech nevěděl. První den si všiml, že lavice je čistá, nejčistší ze všech. Jakoby ji někdo každý den pečlivě utíral. Sedl si tam, všechno stichlo. Jestli máš rád školní scary příběhy, dej odběr, ať ti žádný další neuteče. Během hodiny cítil, že ho někdo sleduje, ne učitel, někdo vedle něj. Když se otočil, lavice byla prázdná, ale na sešitě měl cizí poznámky, písmem, které nepoznával. Tady nemáš sedět. O přestávce mu spolužačka zašeptala. Před lety tam seděl kluk. Jednoho dne vstal a odešel. Nikdy nedošel domů. Adam se zasmál. Myslel si, že je to vtip. Další hodinu ucítil chlad na ruce, jako by se ho někdo dotkl. Na lavici se objevilo jméno. Jeho jméno. Vyril ho někdo nechtem. Dej odběr, pokud by sis na tuhle lavici nikdy nesedl. Některá místa nejsou prázdná. Druhý den byla lavice opět čistá, prázdná. Adam ten den do školy nepřišel. A od té doby je ta lavice zase zakázaná.